No nevypadá to vtipně, guys. Ajaj. To jsou to kafuka lhotky, ne? Tak to má docela nasrávačky, teda ti řeknu. To je úplně jak pipina. A že my máme v rodině takhle konský zuby, já za to nemůžu. A už jsem myslela, že jsem těhotná jednou, protože já jsem živěla bábovku s tatarkou. Co? Čau, hajsete, ahoj miláčku, kdy se napíšeme? Pojď ke mně na okno. Co? Žebrác je trapní, dvě žlopy. Jestli tam bude no pause, tak jdu koukat na Adély TikTok stream a je vyřešeno, vole. To kde se tam vzal tady ten? Sledujte všichni, tady stream Adélky. Brzy přijde, šla si odskočit. Pojďte to sdílet. Je tady, jo, tady není. Děkujeme za, nebo Adélka děkuje za růžičky. Guys, kdo mě ještě nesledujete tady na TikToku, tak mě začnete sledovat, vracím followery, takže po tomhle streamu, jak to vypnu, tak vám budu vracet sledující, ne. Takže Alex třema dvěma, pojďte mi tady followat. A děl už donesli palačinku se skořicí. No nevypadá to vtipně, guys. Jo, no. Pojďte lidi. Jdu tam napsat. Tak, už je ready. Promiň, čepova. Hele, prosím tě, naposledy tam ty dárečky. Vyhypoval jsem Honzu a tebe. Lajkujeme, lidi. Tak jako samozřejmě. Mne to pozastavila, když jsem to napsal. Děkuju, ježišmarja, kámo, co to tam mám vedle jména? Odznak odběra, ježišmarja, kámo, ježišmarja, to tam pořád mám. Ty vole, to jsou to kafuka lhotky, ne? Tak to má docela nasrávačky, teda ti řeknu. Nejde jistý. To na tu palačinku řekla, že to jsou kafuka. Ona byla na Instagramu. No malem zněla by nový palačinky. Ty vole, zlato chceš ochotnáš. Co robí? Ten výborný, jak se vyně. Čauky, Dane, kde jste? Jsme v jedné kavárně. Ale jo, ty jdeš do bloku. Či sleduje mě pořád? Jak to zjistím? Shopaholic Adél. Niko, která tady u něj moderátorka. Jo, sleduje mě pořád, pane bože. To vypadá jak pipina. Že to vypadá jak pipina. Ty prostě co jsem komu provedl. Adél, ten kluk má Tourettův syndrom. Ano. Což je vlastně... Či já to taky udělám. Já to taky udělám. Je to horší jak schizofrenie, ale zase u schizofrenie je problém to, že si můžete něco udělat. Takhle schizofrenici mají halušky, víš, no právě. Slyšiny a... Určitě tady to taky není sranda, jako. Jakže to je horší jak schizofrenie? To mám přes Farfetch. Jak je Tourettův syndrom horší jak schizofrenie? Měl vždycky zubaře než Kérku nějaký uživatel. Mhm. Na rozdíl od Davida má ale zuby. On byl u mě, mě bloknul. Já jsem ho bloknul. Jako zuba? No. Dobrou chuť, děkuju, kluci. Když si se prostě lidí, tak co vám je? Jak ona to dělá? Když nevíte, že to máme prostě v rodině, ty zuby tak. A že my máme v rodině takhle konský zuby, já za to nemůžu. A křivý. Ale jinak si myslím, jako, že je v pořádku. A dobrý efekt na bílý zuby. Jo, co jo. Já kvůli mým dál si nemůžu 1800. To... Napíše, co do chatu. Já dovolím Honzík. Co dovolí Honzíkovi? Ty vole. Ty vole, já se posadu. Ty vole, ti píš jako vzkavení. No to je hrozná. Fuj. Nálepky. Kluk s kamením chce někomu protáhnout otvory. Máte rádi kluka s kamením. A pak se žijete. My už máme 60 000 lajků. Kdo mi pošle to lví koťátko? Jak e-mail nejsou? Dítko, děkuju, máš ode mě follow. Máš ode mě follow, jítě. Takhle vydělávat dnešní mládež. A jinak dávejte mě sledování na Instagram, lidi, máte ho na mém profilu. Já se blížím k 30 000 lajcím. Mě taky, či dávejte follow, já už mám 30 678. Jsme blízko, chat, jo. Lajkujeme, sdílíme, srdíčkujeme. Ty nic nepřidáváš? Chat, a co byste chtěli, bych dával na stories jako koule, že bych si vyfotil třeba. Pošli taky růžičku. Já už nikdy nic posat nesmím, protože mě lidi zase budou psát, že jí platím nájem. A že jí živím růžičkou za 0,01 dolarů. Přestaňte používat ten hype chat. Doslova ten hype chat mě připravil o stovky dolarů, chat. Stovky dolarů. Jiné. Kam 6 euro prostě. 6 euro, prostě skoro 2, kámo. Adél, tobě to dnes uší. Ten polec zas. Moje to. Kámo, i bedla, já to ztratím. Čet, přesně. Nejhezčí vlasy měla u Soukupa. Ale Soukup mě jenom to, já si myslím, že on mě chtěl ztrapnit, se myslím. Jako působilo to, takže si tě tam zaposledoval. On je, já ho nemám rád.
Čet, děkuji. Ale jako v Drbnách to bylo super, děkuji, že jsem poznala děkuji. Osobně Ladušky maminku, jako takže... Tyjo, tak to je zážitek. To bych taky chtěl potkat Ladušky maminku. Co? Ta Adela má hrozný Snapchat emoji build, kámo, ne, ona vypadá jak Bitmoji, prostě vyloženě jak Bitmoji vypadá Adela. Co to bylo? Honza, jak na to kouká, mluví o mě zase. Děkuji za srdíčko, děkuji za srdce na dlaní, děkuji. To jsem se doma řízla to o troubu, jestli to vědíte. Jak, já nevím, jak se pořeříš o troubu. To reálně nevím, jak funguje. Přijedem, ale... Jak se ti to stane? Jakože do ní vlezeš, nebo... Čet, teďka máme čas si povídat společně. Honzíku, natoč video, kde jezdíš na Hobby Horse. Na to bych zase měl odpověď, ale nebudu jí říkat. Čet, povídejte mi něco zajímavého. Má smysl život? Ne. Jak se máš? Asi líp než včera. Ten bipolární svět. Bipolárku jsem měla. Nevím, jestli to máš. To je fakt streamerka tady to. To je fakt streamerka. Prostě uprostřed streamu to prostě pauzne a odejde, kámo. Extrém. Dneska jsem viděl na Redditu dobrou otázku. Víš, kde skončil nebo co dělá tvůj nejchytřejší spolužák ze školy? Streamuje. Ne, nevím, co dělá. Doporučuji zkusit se zapte, my jsme měli... Mrdej na to. Tak mi nám nemají psát, že doufají, že mi chcípne pes. Hej, ví, co jí to tady píše, tak trošku se uvědomte, reálně nikdy jí pes nechcípne, vy ho nezeberete do prdele, get the life. No, umře no. Chovejte se tím normálně, stejně vás blokne, vole, moderátor nebo Áďa. Takže jí tady píšte normální věci, vole, když jste si to zaplatili ty peníze. Jo, my jsme měli to primitivo. Počkejte, no, já jsem měl jinak, já jsem měl rozsečko. Ten pohled, já to nedám. Šepa Honza, tak... Pašeku, jo. Adel, hezký oči, už jste si to děkuju. Tohle je dobrá otázka. No mi pošle vy kotě, Pavlíno, ty. Ona prostě vybírá lidi, který mají posílat jako prachy. Třeba to začnu taky dělat. Si řeknu, kdo mi pošle 100 korun a teď se podívám a teď řeknu. Plebouši ty. A prostě takhle vás vždycky taknu. Dělá točku o tom, kdo jí pošle donate, to je geniální. Proč má vánoční kalhoty? Tyhle, mám doslova stromek. Co je na to za problém? A už jsem myslela, že jsem těhotná jednou, protože já jsem žila bábovku, statarku a všechno. Hej, ale třeba ta kombinace nemusí být. Co? Já pošlu růžičku, jo, jenom schválně, co řekne. Jo, růžička pro YouTube diváky je 0,01 dolarů, což před zdaněním je 0,20. Hej ty svině, pošleme to Šopa Honzovi. To je bizár. A ty to tady máš jako na okrasu, děkuju. High set. Ježiš, ten mě hejtil. Reálně Boris mě totálně hejtil. Adela, čau, mě, high set. Čau, high set. Ahoj miláčku, kdy se napíšeme. Tak jo. Já jsem prej imposter. Ale on mě řekl, jestli to je teda high set, který ho myslím. Jo. Já totiž nevím, jak ty lidi, asi je pletu všechny ty youtubery a ty reakční kanály. Imposter. A jestli se to já pěti tobě nic nemám, já jsem na tebe koukával, takže klidně nám udělej. Cože? A jestli se to klidně se udělej na nás jako reakci. Potřebujeme klamu. Pošlete mi taky něco. No? A kdyby si chtěl, tak můžu já, Adélka nebo Danek na podcast, nebo všichni tři najednou. No, a už je to, no jasně. No jasně, na podcast, určitě, jo. Kde se stala ta chyba? Protože ty si vezmeš, že on má doslova Vojtovu mikinu. Ještě týpek řekne, že na mě koukal a stejně se ti stane to, že začneš chodit s Adélou. Kde se stala ta chyba? Víš, vezmeš si Vojtu, který doslova tady na ty věci koukal jenom kvůli tomu, aby z toho vydal reakce, i když všichni vědí, že Vojta se tady z toho vždycky hrozně stranil. A doslova máš merch někoho, na koho koukáš, jo? Koukáš na člověka, který doslova tady z toho hejtí a dopadeš tak, že s tím člověkem začneš chodit. Prostě vtf, kámo, prostě, já nevím s tou Adélou. A ona, vidíš to, jak ona se hnedka, ona mi doslova napsala, abych já nežil, mi doslova řekla v hlasovce, abych já přestal dýchat, nebo co mi to tam řekla, a že ať si nemyslím, že ke mně půjde na nějaký podcast a týmkovi pošleš 0,01 dolarů a doslova je sold prostě a půjde ke mně na podcast a že je můžu pozvat na rozhovor. Pojď ke mně na okno. Co? To koukáš, takže pojď tady na místní okno. Ne, a zatím už se tohle, já jsem neřekla, aby nežil jako... Co ne, no. Do prdele, já jsem neřekla, aby nežil. No tak, to řekla. Pojď. To řekla. Pojď na okno. Jsem na okně. Doslova to řekla, já jsem to slyšel. A jako mohli, my bychom mohli pokecat na streamu. Dančo, viděl jsi to, co dalo šupu, no já tady to. Až. Vojto, jak se cítíš, že přítel Adély má doslova agr ve jméně? Jak se cítíš, Vojto?
Při, a od kdy mě tady sleduje? Od října 2021. A ty to přeješ lidem často, co to miléš? Ty vole, a mám toho dost. Neřekla jsem to, ty vole, a dost. Děkuji. Ty stračku, ale já s ní nechci streamovat, o to nemám žádný zájem, pane bože. Určitě je pes doma v pořádku, ty vole. Restaurace, tady trahá, jak se vidí restaurace. To mi chci říct, že Adela teďka dostala na streamu 4... Čekaj, já nevím, jestli to budu moci. Jo, tady. Kejčet, je na čase jít taky pít víno někam. Ty to promilovanou Adel. To je konec. Lidi, když mi pošlete lva, Adela se naštve. A když mi pošlete něco lepšího než lev? Lidi, když mi pošlete lva, Adela se naštve. Oni mi dají klet. Smazali mi účet minule, tak nemám fanu. Zase. Honza pak ojde tu buzlu tam. Co? Ježišmarja, tě to je do prděle všichni. Ale Renat, já vím, že to je troufalý. Honza je kamarád, ale není mi ty, takže buďte klidu. Renat, já vím, že to je troufalý se na to zeptat, neměla bys tam těchto chyudy ver. Kolik je jeden coin, že tam někdo poslal 12 tisíc? Hodně. Myslím, že za 7 tisíc korun je nějak 15 tisíc coinů. Tak třeba 5-6 kají poslala. Pošli něco, já už nic neposílám. Nic už ji neposílám. Dostal jsem poslal 0,01 dolarů a co to způsobilo, ty vole. Už ani korunu, ani půl koruny. Kdo mi pošle mezi hvězdí? Kámo, to jsou taky žebráci, co to je? Žebráci trapní, běž do píče. Ale Honzo, ty táhni hlavně, že ses nechal tenkrát balit vojde mě. Nadržený prasák. Děkuju, Janíčko, Sarah, děkuju. Petro, děkuju za lízátko. Hej, pojďte pořádně teďka úplně něco pošlem, nebo dáme prostě. To nedám, vole. Teď se dvěma muži, ty vole. Pošlete mi tady, co mám mezi hvězdí a on bude v prdel, když dostanou mezi hvězdí. To je extra. Kama, ty lidi to tam fakt posílají, já to nechápu prostě. Jeden. Jo, splnili jsme to, ty vole. 1300 lidí sleduje, plus ještě vy tady, že jo, takže 2400 lidí sleduje to, jak sedí ve vinárně. Mějte se, mamo, ne, ne. Děkuju, mamka na zdraví. Dobrý den. Ohněstroj zákej, to se dělá prdel, já dostala ohněstroj. Podle mě ten agr týpek tam to taky nedává a je to jen herec. Kámo, to, že mě followuje 2 roky, je docela děsivý, teda to není věc, co jsem čekal. Kámo, kdyby aspoň dělali ty NPC streamy, to je aspoň prdel, tady to je hrozný. Hej, hajser mi tady píše bus. Jako to je pravý hajser. To je hajser. Ne, je to fake, sorry, hajset. Jak já? Velká to bych do tebe neřekl. Kdo by jim něco posílal? Ale kámo, to, že někdo pošle 5 růžiček, tak to tě nepřekvapí. To stojí pár korun, ale ty lidi, co tam pošlou prostě za 5 000 dolarů, WTF? Fireworks stojí tak, to je tak 100 padé. Oni si posílají ty gifty i navzájem. Kámo, jak hloupej. Prostě proč bys z peněz, co ti pošlou ty dementi, tak si to nevybereš a pošleš to znova TikToku, aby si z toho znova vzali kat. Tohle mi vyčerpalo veškerou energii, vole. Ta restaurace je za 4000 korun. Asi jo. Myslím, že tady to je ten moment. Já už to nechci nikdy vidět. Čus, dejte like, odběr, follow na Instagram. Ahoj!